Čau, ahoj, tady je pan Vášnivý a za chvíli se dozvíme, kam nás produkce dneska pošle. Dnešní úkol Han Food, korejsko-vietnamské bistro v OC Olympia Plzeň. Tak jsme dorazili před korejskou restauraci Han Food a je tady teda pořádných pár lidí, tak uvidíme, co nás vevnitř potká. Tak já vás poprosím, tady mám takové 4 věcičky. Pak vás ještě poprosím jednu tu kimchi jjigae, jednou kimbap, jednou curry chicken. Aha, dneska nemáte. Dobře, tady jako chicken v tom případě dám. Další si dám bibimbap tofu. Tak jdem si tady vybrat ještě nějaký dobroty. Mají tady totiž takovej obchůdek s asijskýma dobrůdkama. No, tak nori chips, wasabi, to je jasná volba. Potom si dáme něco sladkého na naše zoubky. Chipsy s konopím. Adults only. Tak uvidíme, jak to se mnou zamává. Tak jo, obdrželi jsme naše pokrmy. První na řadě je kimchi polévka s domácím kimchi. Já si kimchi taky doma vyrábím, tak aspoň budu mít nějaký porovnání, co se z něj dá všechno vykouzlit. Měli tam teda upozornění na to, že je to pálivý. Mně to zatím moc pálivý nepřijde, kromě samozřejmě čínskýho zelí, ze kterého se kimchi skládá většinově. Tady taky plavé hovězí maso. Tak pálivý to mně to rozhodně nepřipadá, což je dobrá a zároveň špatná zpráva pro vás, co se těšíte z pálivýho jídla. Tak tady to by vás mohlo zklamat. Na druhou stranu, pokud se pálivýho jídla bojíte, máte rádi kimchi, tak tady si rozhodně kimchi polívku dát můžete. Kimchi polívka stála 80 korun. Mně osobně přijde jako super cena, tak mi to přijde jako prostě dobrý, že tím můžeme začít. Jako polívka mě to z těch asijských polévek přijde asi nejzajímavější, když nepočítám samozřejmě ty velké polívky, jako třeba Fobo. Takže za mě tomu dávám 7 z 10. Další pokrm, který nám tady přistál, je kimbap. Něco jako kebab, akorát z Asie. Kebab ze sushi. Máme k tomu samozřejmě ještě sojovku, kterou jsem si neotevřel. Takže není tam ryba, jo? To je důležitý si říct. Není v tom ryba, je v tom hovězí maso. Namočíme do sojovky. Cítím a vidím mrkev, okurku, hovězí. A pak mi přijde, jako kdyby tady bylo vajíčko. A je tomu tak. Skutečně zajímavá kombinace. Samozřejmě jako na předkrm dobrý. Já bych tomu dal asi 6. Dalším členem naší skupiny je bibimbap. Je to korejské národní jídlo. A my jsme si ho dali ve vegetariánské verzi. Takže něco pro vegetariány. Samozřejmě smažený tofu. Nebylo to
samozřejmě vůbec slaný, ani to tofu. Trochu si to poleju tou sojovkou. A pojďme ochutnout tu syntézu chutí. Takže vidíme tady houby, jedášovy ucha, tady to bude nějaký jiný houby, mrkev, celer, okurky a mungo klíčky. Potom, co si to dochutíte tou sojovkou, tak to už dostává takovej ten šmrnc. To bude asi nějaká pikantní máčka. Okay. Nějaká sladko, pálivá, toho ani nejdu. Možná si do toho tak jako ze zajímavosti namočím to tofu, abych měl nějaký. Není to tak hrozný, když to v tom vymácháte. Líbí se mi, že tady máte na výběr, dostanete k tomu něco na dochucení a jak intenzivní už si to uděláte, to už je na vás. Pochutám za chvíli i to vajíčko. Líbí se mi, že vlastně to máte takový fakt jako barvitý. Je tam od každého, řekl bych, docela adekvátní množství. Vajíčko je sice trochu studený, teda ne trochu, ale úplně, ale nevadí mi to v tom. Mně tohleto jídlo přijde jako něco nadprůměrného. Zajímalo by mě, jak by to chutnalo s masem. Věřím, že tam se s tou chutí může trošku ještě pohrát. Přece jen to tofu, na tom nic moc nevymyslíte. Takže já přemýšlím nad něčím mezi 6 a 7. A asi se přikloním k té 7. Takže vegetariánský bibimbap nás vyšel na 229 korun. Nevím, jestli jsem řekl cenu u toho kimbapu. Kimbap, ten vyšel na 149 korun. No a poslední člen naší skupiny, teriyaki chicken, byl za 219. Krásně se to leskne, barvičky se na mě smějou. Takže teriyaki chicken u mě dost zabudovalo, pokud jste fandové takových těch sladších chutí, tak vám doporučuju. Je to určitě, je to podle mě v té asijské kuchyni docela častý, já to tak jako vídám. Já osobně bych tomu asi dal taky tu 7. Původně to vypadalo jako asijský obchůdek s dobrůdkama, ale pak jsem zjistil, že tohle to je třeba z Litvy, tohle je Korea a tady máme Taiwan dessert. Začneme Litvou. Tady nám píšou only natural ingredients. Tak uvidíme. Jo, tak je to teda 18+, což je zajímavý. Uvidíme, jestli nám potom něco bude. Takový kořeněný chipsy. Hodně pikantní ze začátku. Nebo spíš takový jako, je tam cítit nějaký pepř nebo něco. Oh. Jo, to jsou chalapeños. Tak jsou v tom nějaký chalapeňosky, potom posypaný. Pojďme na ty nory. Nory chips. Taková chuťovka, občas si ji kupuju. Občas si to člověk může i udělat doma. To vlastně koupíte tu řasu na suši a akorát to třeba osmažíte a posypete solí. Jsem zapomněl, že je to wasabi, tak jsem se do toho vrhnul po hlavě. Ah. Ale není to tak hrozný. Dá se to, dám si ještě jednu. Tohle to mě zajímá, je v tom docela dost éček. Já jsem to asi nikdy neměl, jo, protože mě to nějak jako samotného by mě to nenapadlo. Ale řekl jsem si, ty jo, co když o něco přicházím, tak schválně. Vím, že to hodně frčí, protože vlastně ono je to k dostání v pražských večerkách, nebo celkově ve večerkách všeobecně si určitou formu moči můžete taky koupit. Jo, hele. Tak já se teda jenom takhle jakoby už dívnu. Nějaký kousíček. Ale ono v tom bude nějaká náplň. Aha, koukejte. Je v tom nějaká náplň. Tohle ani samo o sobě není tak sladký, ale hádám, že to náplň. Jako věřím, že si to určitě najde své panoušky, ale na mě to je takové mdlé a je to hodně sladký, taková zvláštní hmota. Ale pokud máte rádi želé, tady ty blemcavý věci, tak by vám to mohlo chutnat. Řekněte kimchi! Jo,
Kimchi se totiž říká v Koreji místo sýr. Takže když se tam lidi fotí, tak všichni říkají kimchi. Tady je takovej papírek se zajímavostma o Koreji. Celkově je to tady designovaný vlastně tak, abyste tak nějak dostali trošku pojem o té kultuře. Kromě toho, že se tady nabaštíte těma korejskýma jídlama, tak se tady o nich ještě můžete něco dozvědět. Korejská dieta. Pouze 3,2% Korejců má nadváhu. Jsou to tedy jedni z nejzdravějších lidí na světě. Objednali jste si tedy to správné jídlo. No, tak to je zajímavý. To jsem, ale oni tak celkově ty Asiati moc na tu nadváhu netrpějí, ne? A tak je určitě dobrý zmínit, že Korejci mají jako prokletý číslo nebo číslo neštěstí 4. Takže nejezděte tam na pátek 13. teda na pátek 13. tam klidně jeďte, ale na pátek 4. se tam radši neukazujte. Kim, kam se podíváš? Kim je totiž statisticky nejpoužívanější příjmení v Jižní Koreji. Obyvatel s příjmení Kim je nyní přibližně 10 milionů. Tudíž v Česku by byl Kim úplně každý. Kam se hrabou beauty youtuberky? Velmi populární jsou v Koreji videa mukbang, na kterých aktéři prostě jedí. I když je to neuvěřitelné, některé tento biznis dobře živí, doslova. Možná vás ještě zajímá, kolik nás stály, na kolik nás vyšly ty tři dobroty, co jsme si tady koupili. Takže chipsy s příchutí konopí vyšly na 89 korun, moči s příchutí borůvky na 95 korun a sensoy nori chips, wasabi, to bylo 45 gramů a vyšlo nás to na 30 korun. My jsme se rozhodli, že jim dáme jednu hvězdičku, takže za nás doporučujeme místo dobrých zastavení. Tady ještě je taková zajímavost. KLDR plyne i čas jinak. Oficiálně je tam nyní rok 109. Za počátek věku se totiž považuje narození Kim Il-sena. Pokud se ti video líbilo, dej nám odběr, nezapomeň nám dát like a hlavně žij šťastně a vášnivě.